Pro většinu uživatelů Excelu není nic neobvyklého používat automatické přizpůsobení šířky sloupců nebo výšky řádků. Můžeme samozřejmě roztahovat takto ručně, automaticky je to ale o dost rychlejší. Například ve sloupci H kvůli špatné šířce nevidíme hodnoty. Dvojitým kliknutím myši mezi sloupcem H a I provedeme automatické nastavení šířky sloupce H. Velmi jednoduché. Stejně postup můžeme opakovat u řádků. Můžeme si to zkusit na 14. řádku, kde je zřejmě nevhodná výška. Dvojitým kliknutím mezi řádek 14 a 15 nastavíme automaticky výšku řádků. Představme si situaci, že jsme obdrželi od kolegy excelovský soubor s hodně sloupci. Některé mají špatnou šířku, některé sloupce jsou skryté, skryjeme si například sloupec H. Abychom nemuseli prohledávat celý list, který může mít i stovky sloupců, a hledat ty skryté a menší šířky sloupců jednotlivě, použijeme pomůcku, která nastaví vhodnou šířku a odkryje skryté sloupce automaticky v celém listu. Pojďme si ukázat, jak na to. Kliknutím na levý horní roh listu označíme všechny buňky. Nyní dvojitým poklepáním myši mezi sloupce, je jedno mezi které, může to být třeba zde nebo zde, provedeme automatické nastavení šířky všech sloupců a odkryjeme ty skryté. Hotovo. Vidíme, že sloupec H je opět viditelný a zároveň došlo k automatickému nastavení šířky sloupce I. Stejně můžeme pracovat i s řádky. Například pokud chceme rozšířit výšku všech řádků, označíme všechny buňky a ručně nastavíme výšku, například na dvojnásobek. Na druhou stranu, pokud obdržíme od někoho sešit v takovém stavu, asi budeme chtít změnit výšku řádků, aby se jich vešlo co nejvíce na obrazovku. Nebudeme se ale snažit ručně trefit optimální výšku, použijeme opět naši pomůcku. Označíme všechny buňky, dvakrát klikneme mezi jakékoliv řádky a automatické nastavení je hotové. S pomůckou, kterou jsme si právě ukázali, můžeme měnit šířku sloupců, výšku řádků a odkrývat skryté sloupce i řádky v celém pracovním listu, což je velmi užitečné.